Vidíš už mezi ně. Ale jo, neboj, tam je píchnově. Hej, Luči! Co se stalo? Co se stalo? Už mě podříz! Jak mě podříz? Tak mě fiknul! To není pravda, to je to v pořádku. Bojuj! Jsi normální? Nic se nestalo. Kolik tady furt třetí, aby někdo fiknul a furt nic, a ty tady budeš žát. Nic se nestalo, bojuj, kam jdeš, já to proboha. Ale mě přepíš, dobře to, dostalo, konečně. A co teď, no, teď ty tam. Co vyvádíš? To vyvádil stáj ho nesnad! No tak co ty jdeš? Máš tam pistoli, ne? No pistoli! No! Mám pistoli! No co je, ty duble? No víš! Asi mě utek! Jak ti mohu utíct? No asi jsem ho minul, nebo co? Musíš mi říct na něj, proboha! Počkej, jdu na něj, počkej! No, to si teda.